zase já, málo namalovaná slečna, která po ráno vypadá celkem jako mimozemšťan. Spěchám vám oznámit, že unavovat vás svým make-upem opravdu nebudu. Na tentokrát mi pomůže s tím můj malý kamarád. Stačí si přát být i hned namalovaná a on mi to splní. Nejsem blázen, jen ta technika dnešní doby je opravdu kouzelná. A zatímco vy věříte na překvapení, spěchám si nalepit své na tentokrát jelení nebo sobí parohy. Tím samozřejmě zdravím Terry Blitzen. Ani se neptejte, čím jsem je přilepovala, bylo to opravdu drastické. Zkoušela jsem dokonce horké lepidlo v pistoli, který mi drobec palilo kůži, a aby toho nebylo málo, dodělala jsem to vteřinovým lepidlem, takže jak jsem to od sebe odlepovala, uvidíte na konci videa. A prosím, fakt prosím, ani to neskoušejte, pokud sebe a vaši pokožku máte rádi. Nejlepší varianta je Mastix, speciální lepidlo na pokožku, kterou seženete na bodypainting.cz. Co dál, vidíte sami. Špiním nosík, jako kdyby spadla do Nutelly samozřejmě. No a aby to nebylo málo, přidáme jahodovou marmeládu. A teď za 3, 2, 1 vidíte, jak jsem to netrefila. Prostě jsem šikovná holka, no jo. Protože jsem se trefila těsně vedle, bylo nutné tu jahodovou marmeládu rozmazat samostatně. No a na výsledek se můžete podívat na Instagramu a nebo na Facebookové stránce. Tam jsou všechny povedené fotky, kde jsem sobiko jelen. Já jsem se totiž ještě nerozhodla, co to vlastně mělo být. Zatím se mějte hezky. Ahoj!